Stálo by před válkou zredukovat Starbase, po výhře bych ji asi měl stejně moc. Já vím, no. Já jsem to řešil na začátku streamu, že zbourám jednu, a pak jsem říkal, že na to prdím, že těch 25 nějak ustojíme, ale já nemám, jako kterou zruším. Kterou zruším. Tohle vlastně zruším. No jo, jenže tady je ten, není tady. No, tady je trade value. Tam to potřebuju, ne? Kvůli trade value. Tohle nerušíme, tohle ne. Tohle ne. Tohle možná, tohle ne. Tohle ne. Tohle teďka taky nemůžeme, protože to je až tohle. Nevím, úplně nevím, kterou. A Azrael přišel. Azraeli, tvá revoluce se nezdařila. A nikdy se nezdaří. Tvá frakce byla potlačena. Schvaluje jí 0% populace. Ani těch 7 lidí, nebo těch 7 populací, který je v tvý frakci, tě neschvalujou. Tvou frakci nikdo neschvaluje. Nemyslel si rasu, systém Cizar. Je tohle. To je tohle? Hive asteroid. To jsou živý krystaly. Tohle teda ne. Tohle. Jsou živý asteroidy. Nemůžeme se podívat, nemůžeme to oskenovat. No jo, no. Tak flotilky nám míří. Tady máme velkou flotilu teda. Tady máme jinak výsadkový ty. Málo tady máme, ale 260. To je málo. Vessels upgraded. Naverbuj mi. Wow. Psionický. Počkej, vím, že mi jenom psionický rakety. Vessels upgraded. Psionický rakety. Jo, protože tady nejsou Igariáni, teda tady nejsou Zedariáni, okay. Tady už to asi moc nebude, co? Myslím, že to opakuje furt dokola tyhle věci. A já to zase malignu. Zase maligen. No tak někde bude muset naverbovat Zedariány, já nechci tam ty. Tady, psionický Zedariány. Co máme, 5? 6, 7, 8, 9, 10, tak. Necelé 3 roky a máme psí jump. Budeme tady psí skákat. Jo, pokračujeme. Tak. Vessels upgraded. Kde jsou ty flotily? Tady a tady. Fakt, to bude trvat dlouho. Cože? Promiň, co jsi říkal, spadla mi Wi-Fi. Jo. Že tvoje revoluce... Naverbuj mi. Že tvoje revoluce byla potlačena. Tvá frakce má pouze 7 příznivců a ani jeden z nich neschvaluje tvoji frakci. Je smutné. Ah.
Hele, oni nám nechtějí vyhlásit válku, my budeme muset normálně vyhlásit válku asi jim. Já zase ale přemýšlím, je že... Je to rebel. Já zase přemýšlím, že jim nechci vyhlásit úplně válku, když ještě tady nemáme flotilu. Tady má jenom nějaký 2500 sílu. Ale oni nám nevyhlásejí válku podle mě, protože oni mají sílu patetik, takže to by byli docela sami proti sobě asi hoši. Jo, tvoji frakci mají nejradši. A Igariáni se připojili. Možná jim vyhlásejí válku Igariáni, ale... to je možný, jo. David Hampel, guvernér, povýšil. Krása. Možná jim vyhlásí válku Igariáni. To je taky fakt. To by bylo docela vtipný. Sožák ufranění, ok. To je kde? To je tady. To jsem ani nic stavit nechtěl. To je zde. Defense Grid Supercomputer, what the fuck? Galactic Ambition minus 10%, Defense Platform plus 8%, Exceeding tady. Exceeding Starbase Capacity plus 25%. Co to znamená? Takže když překročím, jako vím, co to znamená jako v překladu, ale co to znamená pro mě? Dáme komunikační jam. Komunikační jam tam dáme. Jo, a ještě bychom tam mohli dát teda tohle, když už to máme. Dáme tohle a dáme... Je tady někde nějaký trade value? Není. Tak dáme tohle. Cool. Všechny tyhle věci chci upgradeovat, některé jsou zbytečný. Jump drive, face, no, se furt opakuje dokola, ale dáme ten face disruptor, uvidíme k čemu se doběřeme. Já se to ještě upgradeovat na něco dalšího? Citadela, ok. Jak jsme na tom s těma technologiemi? 28, 6, 6, výborně, apofisy, zkoumej. Flotily jsou na cestě. Krása. No, ale nám nezbývá se teďka než čekat, ne? Co? Můžeme vyhlásit válku teda, jako teoreticky. Bychom měli, nevyzkoumal jsem něco pro lodě? Štíty máme nový! No, počkej, to by mělo být autocomplete. A, vidíš to? Smart. Možná dřív totiž autocomplete fungovalo jako, že to jako doplní ty nejlepší věci, které tam můžete mít, jako nejlepší jako tohle, což není vždy nejlepší. Ale oni to museli předělat na to, aby to aktualizovalo pouze už existující ty moduly za lepší. My to už máme upgradely. Aha, on se to staví, proto to nemůžu upgradeovat, teda uložit. Yes. Tohle jsem neměl upgradeovaný ani toho, okej. Construction complete. Skvělý, takže platformy můžu znovu upgradeovat. Co nám vypršelo? Saint a Farming Subsidies. Yikes.
Jo, my nemáme, yikes, my nemáme, no, musíme něco koupit. Musíme koupit jídlo. Musíme koupit, řekl bych, že bychom mohli mít na poražení lebky u Ocheronů, to určitě, jako Azraelova flotila každopádně, a i ty další, ale musí dorazit teprv, no. Jídlo. Ale počkej, kdo měl to jídlo? Ty naši, tady, že jo? Trade deal. Dej mi food. A já ti dám kredity. Kolik máš? Dej mi 4000 jídla. Ty kráso. Ty jsi šperchant. No, to nerozhoduje množství. Jo, že třeba kdybych po něm chtěl víc, tak to bude dražší. Ono takový je, ale pak je to už, pak to skočí, jakože už to nechce ani prodat. Tak buď to vyměníme za něco dražšího, za Aloyze. A za Aloyze. A je to, třeba to vyměním za Aloyze, protože ten je aspoň náš spojenec. Tak. Cool. A ještě si s tím ale. To je krásný. Tak hlavně, že vyšlo několik patchů a nový DLCčko, za kterých je peníze, ale prostě takovýhle bug neopraví. Consumer goods. Ještě. Ježiš, jsem měl vybrat po desítkách. Tak, Igariáni, máte nějaké jídlo? Igariáni, to můžeme spustit asi. Ty krásu, ty mají jídla. Chcete za to energy kredity, co vy na to? Moc ne, ty krásu, energy kredity nemají vůbec hodnotu. Energy kredity vůbec nemají hodnotu. 10 000 energy kreditů. A tak jo. Consumer. Wait, what? To vůbec nechtěj? Nebo to je nějaký bug? Nechtěj, absolutně ne. Alois. Kupujeme za Aloyze. Úžasný. Nejdůležitější výzkumný strom Apophisův. Co klasický trh? No, tam to bude podobný asi. Ale podívám se tam. A možná to jídlo by tam mohlo jít. Ale takhle aspoň, víš co, takhle aspoň s tím Aloyze pomůžeme našim spojencům. Jo, máme poměrně dost, respektive příjmy jsou dobrý, takže pomůžeme aspoň vlastně našim spojencům takhle. Měsíčně, no. Hele, to měsíčně, to je fajn. Problém problém pak nastává, kdy, jak jsme měli rozjetých víc těch měsíčních obchodních dohod, že jakmile začnou jako, jakmile vypršej, tak mi tam strašně chybí tlačítko opakovat, jo? Repeat prostě, proč to tam není? Já to musím, a teď si musíš ještě, teď ani nevíš, kolik to bylo vlastně, kolik za kolik, takže si to musíš zase jako nastavit ručně, nesmysl. Citadela. Uf, konečně jídlo, už jsi měl prázdnou ledničku. Oh, co máš, Inferec? Co pak máš? Dobrýho, mě vždycky zajímá. Jídlo. Aspoň, že Haribo je čistý následovník říše. Máme Citadelu. Máme flak, City District Housing, taky úplně není marný. Battleship Build Speed a Build Cost, to taky není marný. Ale aspoň Storpedos, to nikdo nezajímá. Takže tyhle čtyři. Citadela je super. Ale k čemu? Já sotva stíhám upgradeovat ty, co máme. Nemají upgradeovaný platformy, protože prostě nemáme dostatečnou produkci Aloyze. Který jsme mimochodem teďka asi za 3000 vyobchodovali, že jo? Ale to už je jiná.
to se mi nepleťte. Ale ty stanice jsou už tak silný, že se jako poměrně huláš, tak si nech hutnat. Nebo něco jiného. Ale jsi už pro Citadel. Čas a cena, že jo? Já osobně bych byl pro flak nebo tohle. Flak nebo tohle. Asi jdeme na tohle. Ahoj Kristiáne. Oznamuji ti, že tvůj admirál stále žije. Že nebyl zabit. Že se hrdině neobětoval. Což mu mají mnozí Zedariáni zatím za zlé, ale je stále mezi námi. Apophis povýšil na 5. úroveň. Vědec 5. úrovně. Kde máme ten výzkum tady? Apophis, vědec 5. úrovně. Teda, pardon. Vědkyně. 5. úrovně. Acer, vědkyně. Lancaster, vědkyně. Jsme matriarchální společnost, nebo co? Kuba Šmejkal. Je Kuba Šmejkal muž či žena? Hlasujme nyní. Ní. Hlasujte, jestli Kuba Šmejkal je muž nebo žena. Příště flak? No jestli tam bude, tak příště flak. Tady si něco postavíme ještě, než se podíváme, zdali je Kuba Šmejkal muž či žena. Žena, muž. Mužu žena, ženo muž. A tady si teda postavíme asi Aloyze, potřebujeme víc. Měli, no, ne, zpět, kde to bylo? Zruš to. Mouty. Tak, protože upgradeujeme ty, co máme. Yes, smart. Ty to víš, je to žena. Tady máme ty díly. Jo, to je super, že tady jsou ty díly, ale proč nejsou, když tu dohodu znovu obnovujeme, proč tam není napsáno, co obnovujeme vlastně. Jsou taky detaily, které mě tam prostě občas... Dáme to taky tady. Občas trošku jako sejřej v té hře. Fleet of Revolution upgradeujeme. Reef upgradeujeme. A The Shore upgradeujeme. Počkej, Reef, kam letíš? Jo, tady vznikla vlastně nová flotila, že jo? Jo, z těch bitevních lodí, co jsem tady postavil. Jsou dvě bitevní lodi a mají 4400 sílů. Wow. Helikoptéra. Bojová helikoptéra. Tak, jak jsou na tom ty flotily, kde jsou? Hele, jedna je zde. Druhá je zde. Třetí je zde. No krása, a kde jsou ty výsadky? Ty už jsou tady. No ty už mada. Paráda. Avabia, co je tohle? Jsou Avabiáni. Oni si tady jako v klidu takhle jedou našem území? V klidu takhle? To se mi nechce líbit. Ale tady můžeme postavit novou budovu. Na vatníku. Vatník. Poslední. Wow. Škoda, že to neodemyká nějaký jako special další budovy. Co by to chtělo žrádlo taky. Na vatníku. Zavři hranice. Vidíš, to není špatný nápad. To bude rychlejší. Close borders. Už příliš dlouho jsme vás nechali volně pohybovat se v našem vesmíru. Je čas uzavřít hranice. Můžeme zase upgradeovat všechny stanice, ty krásu. To je peklo. To je peklo, tyhle upgradey. Teď to všechno dorazí na Riak a bude tam neskutečný bordel v těch flotilách, jako. Už to tam je pomalu. Ale už to tam je. Shit. Wow. Takže co to? To je stanice? To je stanice. A nemá žádný platformy. What?
Šup, tři platformy aspoň. 10600, ty krása. Co to je? Je to upgradeovaný? Vypadá to, že asi ano. Drizdova flotila, výborně. A Drizdova flotila je ale tady, doma. Takže ta se přesune bokem, nebude zavazet. Bojové flotily. Co tady máme? Inferovu Flamelight. Kristiánovo kladivo. Aha, jsem si myslel, že to je nějaká zpráva. Tak. A máme zde rychlé šípy. Či byla flotila rychlé šípy? Drizdova vlastně, že jo? Ona se to blbě rozdělilo. What? Kam se to přesunulo? Rychlé sípy. Tak dáme rychlé sípy. A construction complete. Tyhle lodě ti nevrátíme. Tyhle lodě upgradeujeme. Tohle je upgradeované. Dvě bitevní lodě. Která z těchto bojových flotil má nejmíň bitevních lodí? Ty máš dvě bitevní lodě a ty máš tři bitevní lodě, takže to je jasný. A ty navíc nemáš Igrip, což je Igri. Takže to je tady. Takže vy dvě se spojíte. Infer tak dostane další bitevní lodě do své flotily. Musí to pak upgradeovat ještě. Škoda, že ty stanice... Jako... Wow, what the fuck, co se tam děje? Gratuluju, je to defenzivní platforma. Narodila se defenzivní platforma. Tak jim nastav domovský stanice a pak je jednu vše, že pošleš domů. Já vím, ale ono je pak... Je to takový jakože... Ne vždy je chci mít na stejném místě, že jo? Jako... Jo, jako... Dobře, nastavím domovskou stanici, já nevím, Riak. Ten Riak uvidíme, jak dlouho vydrží v našem držení, to za prvý. Nebo jim nastavím domovskou stanici tady. Pak dobijeme tohle a já chci, aby zase... Jo, furt to nastavovat. To nebaví to furt nastavovat. A já třeba teďka nemám v podstatě nic, jako, co bych dělal, že jo. Takže... Že můžu jako občas kliknout na něco, aby někam jelo, tak je fajn takový zpestření toho hraní. Víš co? Aaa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 
Tak, co tady máme dál? Executive Retreat. Executive Retreat, to je něco pro Kubu Šmejkala. To je leisure program, executive leisure program. To je v podstatě taková dovolenka pro ty nejvyšší pozice. Psí. Epic věc. Jo, ta už je tam po několikátý, ale to jsou drogy, to nechceme. Food processing facilities, ale by bylo možná lepší udělat. Asi jako Sacred Nexus. Sacred Nexus je co? Priest, jo. kněží mění spotřebitelské zboží na society a unity. rozflákají toustovač a pomodlej se u toho. Katolíci řeknou 10krát zdravas Maria a zidariáni rozflákají toustovač. Nebo recyklují toustovač. Okay. Allow us to terraform ecologically devastated worlds. To jsme žádný nenašli zatím. Takže psí drive, jak to funguje, jak se to používá, kam se to dává, kde to najdu. To se dává na loď, asi, předpokládám. To byl nějaký C-čkový slot, C-čo, či co?
Cvičkový slot je co? To je v tomhle speciálně, nebo je to na battleshipech, nebo... X-ko, L-ko. Jo, tady to je. Už to vidím. To je místo hyperdriveu. Dobrá. Jdeme upgradeovat. Save. Ship nemá power. Shit. Hele! Pětkový jsou maximum. Ty věci. Zrada. Bude fungovat tohle? Jo, bude fungovat, ok, tak jo, dobrý. Platformě to asi dát nemůžeme, co? Škoda. Tak jo, takže to máme. Takže zase teď můžu všechny ty flotily zase vyupgradeovat znova, že? Evidentně. Dobrá, ale... Ty se spojíš s touhle, to dostane Christian. Počkej, Christian to má Heavy Zidarian Hammer. Jo, dobrý, přejmenoval se takhle. Dobrá, takže pojďme upgradeovat. Kolik to stálo, pro boha? 622, to je drahý. Musíme počkej, dáme ten trh teda. To není trh, dáme ten trh teda. Tohle je furt neskutečně drahý, že? Ano. Jídlo jedna ku jedný. To je dobrý. A jak říkám, tam jsme pomohli aspoň našim spojencům. To je v pohodě. Consumer goods je zase... To má lepší kurz než Alois. Okay. Construction complete. Válečnictví se mění. Ruční lepší nastavení na upgrade. Co ti myslíš? Požaduji vylepšení mé flotily. No vidíš to, na tohle nemáme prostředky teďka z rally. Máme, ok. Tak upgradeuj. Tvá flotila... Myslím, že všichni na palubě tvých lodí jsou nažavený vrhnout se do války. Azraelova flotila. Nejsilnější flotila z Herarianské církve. Co se tady dá upgradeovat? Jo, tohle. No to je krásný. Tak to upgradeuj. Kde je ten chudák, který tam z těch tří armád na jedné oběžné dráhy má jako 10 000 tučnou sílu? To je Drist, Dristová. On měl silnější, ale já jsem část jeho flotily poslal do boje a ta válka skončila, než to tam dorazilo. On nemá útočnou flotilu, on má obranou flotilu na Riaku. Kdyby náhodou Sožagové se rozhodli zaútočit, tak... brání Riak. Takže jakmile bude Inferová flotila upgradeována. Co to je, kdo to je? Zerrian Holy Enterprise, v pořádku. No já potřebuji upgradeovat v obě, já pošlu v obě a pošleme... Je to rebel! To rebel. Pošleme to na ten...
Pošleme to na ten Irgel. Jo, pošleme to na ten Irgel, zabujeme si s těmahle joudama, jak jsou silný. Ne, to je v pohodě. A co je tohle? To bychom... Zvládneme to? Tady nejsou žádné informace o tom. Construction complete. Kolik na to potřebujeme sílu? Construction complete. Stellarit Devourer. To se ještě upgradeuje? To trvá. Jeden nezaměstnaný. A postavíme ještě district. Na Vailu dva nezaměstnaní. Kolik máme? Moutů, 6 moutů, 4 krystaly. Technology secured. Face disruptor. Ooh, what? At this moment he knew. He fucked up. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktor? Trošku. Attack speed. Dobrý. Máme tohle. Uděláme si válečnou loděnou z X-kových zbraní. To asi nepůjde, ale můžeme snít. Krystaly máme, že jo? 4. Pošli tam vědce na Irgel, jak se volá, budeme zkoumat. Jedle, jedeš na Irgel. Nemůžeme. My tam nemůžeme jet, ale. Musíme zmírnit Azrelovu moc, má nejsilnější flotilu a díky tomu může zase odstartovat jeho revoluci. Nemá žádnou podporu, nic neodstartuje. What? Tenhle systém je nastaven na restricted. Naše flotily do něj nemohou vstoupit. What? Jo, v ban sektorech vlastně, vidíš to. A jak se to dělá? Takhle. OK. Sakra, vidíš, to jsme nastavovali někde strašně dávno, ne? Tady jedle ještě? Není. A počkej, ještě tohle. A možná to musím odpauzovat? Stále nemůžu. What? Tak nevím, pošleme to sem a uvidíme. Hele, proč je ten... Jo, oni se vracejí domů. Jo, oni se vracejí domů z války. Ty jich flotily. No tak to je krásný. Ty má velkou flotilu. Tady by to chtělo jednu flotilu taky, abychom... Pro pořádek to tady zničili. Kdyby navíc tady něco... Tady nejsou platformy vůbec, mimochodem. X. A Flamelight může upgradeovat. Budu nás muset odstranit postupně. Proč tam nemůže? Intel level high, answer rate system. There is no route. Avoid hostilities due to evasion stance. Evasion, evasive stance. Okay.
ty hlupáku, ty si tu planetku zablokoval, aby tady nechodili. No, teď už byla odblokovaná, ale on měl stance blbej ještě. To bych si taky musel občas někdy něco přečíst, že? Pff. Jedle. Tak, uzavírejte sázky, přežije to jedle? Vessels upgraded. Jedle stále žije? OK. Kam letíme? Oskum. There is no route. What? Proč to zase nejde? System restricted. Počkej, já mám taky zablokovaný? Já taky mám zablokovaný, ok, fuck. Co tady máme? Jo, housing není. Z Vailu musíme přestěhovat pár lidí zase. Kam to dáme? Na Jurk? Tady už je dost nezaměstnaných. Na Estarus. Tady je dost distriktů volných. Ach jo, resettle. Je tady zákaz množení? Není. Hele, nemnožte se. Discourage planetary growth. 25. Discourage. Pop upkeep. Pop amenities usage. Fuck, bude drahý. Resettle. Estarus. Pryč s váma, nemakačenka. A... Šup. Tak. Construction complete. Silnější flotilu, dozvěděl jsem se o silnější flotile a Vabiánu. Hezký pokus. Recon research vessel under attack. Research vessel destroyed. OK. Zde. Tady. Jsem nevěděl, že mají takový dostřel. To bude asi chtít trošku větší flotilu, co? To zase zabanujeme. Jedle přinesl kolik let, já nevím. Ono se to neukazuje po smrti. Jedle přinesl nejvyšší oběť na oltář průzkumu a výzkumu neznámé entity v soustavě Oskum. Ještě, že tady není. Ale ne, tvoje flotila je přiřazena na Riaku. To je flotila brání Riak. Ty se ničeho bát nemusíš. Za to pánové Infer a Christian. Cože? Jedle byl tvůj revoluční spojenec. No jako podstatný je tam ten minulej čas, no, to byl. Já myslím, že to tady nejdůležitější část té zprávy. Dej mi větší flotilu a vyřídí mi. Jak velkou chceš flotilu, Azraeli? Jak velkou flotilu chceš? A máme novej tady rekreační komplex. Max Occupation Garrison, Military Academy, Fortress, Fleet Command Limit, Habitability. 40 tisíc. Jako pro srandu bych to jako docela
docela to, docela akorát i udělal. Přesunul flotily od Infera a Kristiána k tobě a zautočil na tu věc. Protože mám takový pocit, že ani 40 tisíc se bude stačit. A myslím, že potřeba tak... Že bude potřeba asi tak 60, nevím. Vojenská akademie, to úplně nepotřebujeme, Occupation Garrison taky nepotřebujeme, Defense, Army Health, to by bylo fajn tohle, je to levný, tak uděláme tohle, protože tady nějak úplně nejsou olova storefront neobydlené. Ale co pak štěkáte? Jedna se rozštěká, druhá štěká, protože ta první štěká. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktor? Já jenom trošku. Dáme tohle. 25% ke zdraví obrany armády, to je fajn. Rychlé šípy jsou zde, ty potřebují taky upgradeovat. Ty je vyupgradeujou, až tyhle ty útoční flotily odjedou. Proč štěkáte? Nevím. Něco na chodbě, jedna začala štěkat a druhá štěká na tu první. Construction complete. Nebo že by přišla mumlinko? Lajlo, běž se tam podívat, běž. Průzkum. Plížením, plazením vpřed. Construction complete. Tak ne, tak prej ne. Prej nemám dostatečnou hodnost. Rozkaz neuposluchnut. Okolo 90 tisíc cíla flotily? Jo, dobře, tak Azraeli, tak tam jeď se 40 tisícema, ale znamená to, že budeš mrtev a už se nikdy nevrátíš do hry. Bereš? Construction complete. Ty krás, to bude dlouhý upgrade. A start the prime. Dobrá, no, tak tam teďka jako úplně asi nezbývá než čekat, nebo zautočíme na ty a jdeme na to, zautočíme na Avabiány, to nebaví. Declare war. Ha, nemůžeme. We must close our branch offices on... Počkej, my máme ne, u nich branch office. Oh, ne, u Hánů. Zrada. To je zrada. Shit. Moskva zbraně, vatní kolony. Počkej, vatník? Proč musíme zavřít vatník? To jsou ty nej... To jsou ty nejvýdělečnější branch office, který... What? Proč vatník? Mají smlouvy spolu nějaký? Jo, oni jsou ve federaci. Fuck off. Fuck. A proč to tam nepíše ten pokac? Fuck. It was at this moment he knew. He fucked up. Ty krásu, au, to bolí, ok, federace, co říkáš na to, že půjdeme do další války, jsme na tom s fotilama, a jde to, už můžem, nemůžeme, pokac, ok, shit, close branch office, ok, tak si otevřeme nový. Já si otevřu vlastní branch office a bude tam kasino s blackjackem a s děvkama. Třebujeme co nejvíc populace. To je docela dost populace. Máš někde víc populace? 78, ale tam máme už tu.
OK. Yes. Yes. Je to se staví tady ten executive retreat. Ah. Oh. Tak to jo. Wow, to je drahý jako prase. To zatím se nebudeme. Co potřebujeme dál? Potřebujeme kompenzovat. To je jedna. Možná u Diry to postavíme, i když Diry jsou takový nespolehlivý v tomhle. Na jejich nové domovské planetě. 39 populace, nic 66, zatím 78. 78 je fajn. Establish brand office. To bude drahý jako prase, protože to je daleko, že jo? Ty tvoje office se mi líbí, do toho. Válka to je dobře, ano, válka je vždycky dobrá pro biznis. Uděláme u Igariánů. Můžeme udělat víc u Igariánů, 31, tam byla nějaká 78, to je ta hlavní, tam máme. 40, pak tam bylo 60, 69, Establish Branch Office. Sprawl, mě nezajímá. Tak, dej mi jídlo. Dej jídlo. A dej mi vědu, chci vědu, tak, ok, cool. Wow. Všude postavíme naše fast foody. Kupte si svatý burger. Minerálu máme málo. Yikes. A ty si koupíme, ty jsou v pohodě. Minerály koupíme. A my koupíme i jídlo, to taky není problém. Potřebujeme ty? Potřebujeme energy kredity spíš. V podstatě energy kredity jsou jídlo. 10 energy kreditů je v podstatě, já nevím, 9 jídla, že jo? Nebo něco takového. CCA. Market. Tohle. Tak. Minerály se ztratili, no ono to je drahý ty baráky tam, 1000 zhruba cca. Kde mám moji spíš jednu, musím rychle nakoupit jídlo. Rod Inferu byl vždycky byli milovníci jídla, no to teda byli. Si vždycky starali o naše zásoby, až jsme museli jmenovat jednoho z Inferu ministrem jídla. Museli jsme vymyslet zcela nové ministerstvo. Takže my vyhlásíme válku. Jo, nevyhlásíme, potřebujeme ještě něco naklejmovat. A my můžeme naklejmovat i během toho. Ale zatím naklejmujeme... co já vím, třeba tohle. Můžeme ještě něco? Nemůžeme, to už je drahý. OK, takže jo. Hele, claim, declare war, jasně, conquer claim, všichni, Oh. My jsou naši vazalové, Diriovský vazalové, Declare war. We have declared war to safeguard our interests. Ano, abychom zajistili naše potřeby, tak jsme vyhlásili válku, výborně. Přidal se někdo k nám? Vůbec? Všichni se přidali k nám, samozřejmě jak jinak. A jo, víš, já jsem mohl přesunout Azraele blíž k hranicím teda, ale to nevadí. Věď. Oh, shit. Ne, to je dobrý, tady máme silnou tu 17300 a tady máme 11200. Problém je, že on je vlastně neobjede, tam jsou inhibitory, tak smůla. A tebe pošleme semhle. Tady to jsme dobudovali, tak pak to dobijeme. Co ty planety tady, nebo ty flotily? Ministr revoluce a nepokojů. Ne, ale můžeme tě zavřít třeba. Za podněcování spoury.
Tak už jsi to upgradeoval, Kristiáne. Nějak dlouho trvá, ale to je nějaké podezřelé. Že ty tam tuneluješ finance. Že ty tady tuneluješ Aloise. No vidíš, zatím můžeme poslat ale toho. Infera. Infera pošleme do boje. Pošleme ho na bašpat. Tohle počká, tohle vydrží. Co tam je vůbec zajímavého, nevíme, že jo? Co je tohle z toho? Gaia, je to vlastně Gaia, vidíš to? Jsem to úplně zapomněl. To dobijeme pak. Víš, jak použijeme Drizdovi rychlý šípy. Teda rychlý sípy. Azrael už tady rozjíždí. Piu, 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 piu. Bezbrané vojáky tady zabil, zmasakroval. Porušování ženevské konvence hnedka na začátku. Igeriáni přerušili dohodu s Dirin. Skvělý. Pánové, hlavně se nauč Infera skákat. Ha. Aha, vidíte to, vedete tady nový kruh kolem toho. Počkej. Jak se to používá? Št. Initiate jump. What? Estimated arrival date. Za rok tam dorazí. Nope. Move. To je docela na prd. Je to na prd. Hodí se to jenom v určitých situacích. Azraelova flotila vítězná. Jak překvapivé. Pojďme z ní. Počkej, tam jsou ještě inhibitory? Proč jsou tam inhibitory? Jo, on má planetární inhibitory, to je parchant, ale. To nedobijeme. Jo, tak to určitě nedobijeme. Ty kráso. OK, to je hlavní planeta sektoru. A 707, to už je lepší. Naše psionické legie to zvládnou. Navíc jmenujeme nového generála. No musí to být Zerarian, to za prvý. Musí to být Psychic, takže tohle z toho. Army Moral a Damage. Army Damage a Collateral Damage. Ne, dáme tohle. 1035! What the fuck? Jste drazí, pánové. Kdo chce být novým generálem? To jsem čekal s tím jumpohonem. Já taky. Ale on se bude hodit, jo? Ale jenom při nějakých prostě situacích. Jenom v nějakých určitých situacích, kdy opravdu... Je třeba, hele, kdybychom byli tady, a chtěli bychom sem. Tak odsaď bychom museli letět tak. Jo. A za předpokladu třeba, že tohle bude, to budou naši spojenci a mezi tady tímhle jsou naši nepřátelé. Tak to je jasný, že jo. Ale když chce letět z našeho území odsaď do našeho území sem, tak je to zbytečný asi. Je každý skok stejně dlouhý? To nevím. Tak no a teď jsem to asi zjišťoval, to úplně nechce. A vzhledem tomu, že tohle je poměrně přímočará, to byla poměrně přímočará cesta, tak si myslím, že pokud ne, tak jsou všechny ostatní už jenom dražší. Zase na druhou stranu. Pop growth nechci, commerce mega komplex nepotřebujeme. Naval capacity super, ale pěkně drahý. A tohle je co? Immigration pool, tak to rozhodně nepotřebujeme. A Sacred Nexus. Hele, tyhle s tímhle okrajem, to už jsou jako poslední, jako maximální. To už je jako finito. Nebo co to znamená?
máme Nexus. Nevil kapacity zatím máme. A ten jump si nenastartoval, initiate jump, tak klipnou kam chceš, nakreslí se přímka. No to jo, ale byl tam čas. Tak schválně, počkej. Initiate jump. Kam chceme? Sem chceme. Jo, počkej. To je moving. OK, chyba, moje blbost. To je moving. Ale pravý tlačítko, i když mám zapnutý initiate jump. Levý tlačítko, OK. A počkej, a to je preparing. Počkej. Preparing 14 dní, nebo skok 14 dní? Chceme to riskovat na Inferově flotile? Když ty nemáš žádnou korvetu. Šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna. Bok? Cože? Ha, počkej, jak si to přečteme? Možná si to přečteme.